Hezký den, vážení přátelé, vítáme vás na webu životbezhranic.cz a přejeme vám šťastné a veselé Vánoce a požehnaný rok 2019. Rok 2018 byl intenzivní, byl plný změn, byl plodný a byl to také rok, který byl úspěšný. Věřím, že to cítíte obdobně, zejména jestliže jste napojeni na odběr informací z webu životbezhranic.cz. Máme před sebou posledních pár dní roku 2018 a je na čase oslavit je v kruhu rodiny a nejbližších přátel a těšit se na nový rok 2019. Aby i ten nový rok 2019 byl hojný a požehnaný, vezměte si v tomto předvánočním zhonu nebo mezi všemi těmi návštěvami a oslavami také čas pro sebe. Ukliďte si stranou všeho vánočního ruchu a zhonu alespoň na hodinu a naplánujte si, co by vám nový rok 2019 měl přinést, respektive čeho vy osobně chcete dosáhnout a co se zapříčiníte, pro co se natáhnete. V čem se chcete zlepšit? Co se chcete naučit? V jaké oblasti chcete udělat průlom? Jakých cílů chcete dosáhnout? Všechny vaše poznámky a myšlenky k tomu, co se má v roce 2019 dít a stát, si napište na papír a na tento papír si dejte někam, kde ji budete mít stále na očích. Nejlépe někde na desku pracovního stolu, nebo možná na nástěnku, nebo si vytvořte zmenšeninu a vložte si své cíle do peněženky. To proto, abyste je nestratili ze svých očí a pořád si je v příštím roce připomínali. Protože napsat si cíle na nový rok je jen jedna věc, ale ani to ve skutečnosti nestačí k tomu, abyste jich dosáhli. Abyste jich dosáhli, je potřeba, abyste je měli neustále před sebou, abyste si je připomínali, aby vám nesešli z očí. Je to podobné jako s těmi předsevzetími. Hodně lidí si je dává, jakoby nový rok byl něčím magickým, ale nemohli to předsevzetí udělat kdykoliv v průběhu roku, ale většina z těch lidí, kteří si nějaké to předsevzetí dají, většinou v jeho realizaci selže. Proč? Protože nemají dostatečný závazek, vytrvalost a zaměření. Jestliže to chcete vyřešit, klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Těším se na druhé straně, uvidíme se. Mějte se fajn, naschledanou.